Tak, drazí přátelé, my vás vítáme u Petry Černocké, která se účastní naší letní mezinárodní výstavě Art in Prague 2021. A máme tady pro Petru pár dotazů týkajících se umění. Takže mě by zajímalo, co vás vlastně nejvíce inspiruje v tvorbě? No, já to mám až tak trošku obráceně. Ve chvíli, kdy pocítím potřebu zpracovat nějaký téma, tak já chodím tak somnambulně a říkám si, jo, ten akát to bude hezčí, než když tam dáme smrček, jo. A prostě koukám, najednou si obnovuju, protože jsem amatér, ty dupoulici, říkám si, jo, jasně, a ten komín vzadu, jo, tak, ono za soumraku, on není bílej s červenýma proužkama, on je skoro černý. Já totiž vlastně tu inspiraci hledám furt takhle kolem sebe, abych vůbec věděla, jak to mám namalovat. Ideu to nějak najednou se objeví. Získá. Najednou vidím nějakou věc, říkám si, a tohle já udělám. A ještě to zkombinuju s tímhle, takže jakože bych seděla doma a najednou z mě popadlo něco, vzala jsem ten štětec a musela něco namalovat. To nemám. Takže vnější podněty. Řekla i vnější podněty. No a nebo výzvy, protože když zase mi někdo řekne, namaluj obrázek, nechci ukazovat, tak je na světě. Tak to funguje, no. To je hezký, A teď by mě ještě zajímalo to malování na ty kameny. No, malování na kameny, to je moje pohodlnost. Protože na kameny se dá malovat u televize, takhle si tam dám takový štokrdle, budu ho muset přečalounit, protože už je pokecaný. A já to maluju u té televize. Ale má to teda jeden takový špatný efekt, že se nemůžu pořádně podívat na nějaký film nebo něco, já si vždycky musím pustit zpravodajství, protože to se nemusím na ty ksichty koukat. Není potřeba. A jenom si říkám, Ježíš, co to zase říká, jo? A můžu malovat. Takže ty kameny, to je, můj muž pilně schání všude možně, tuhle ho okřikla nějaká paní, on takhle hrabal pod zahrádku, tak ho odehnala, že krade kameny, ale on má na to talent, on mi nosí pěkný i větší kameny, jako placáčky. Placáčky. Takže přátelé, potřebujeme kameny. No, tak kdo bude mít hezké kameny, šup sem s nima. No, on tenhle barák už je obledí kamenama, všude tady kolem jsou. No. No a teď ještě mám poslední dotaz a to mě zajímá, když se řekne umění, co vás napadne na první dobrou? Mně napadne, že je to naprosto nezbytná součást lidstva. Ano, lidství. Jako jezevčík, miluju jezevčíky, ale tomu je umění úplně ukradený a k ničemu. Prostě vlastně jenom jako my lidi bez toho nemůžeme být, protože nás to nějak posunuje někam trošičku veš od těch jako běžných, každodenních, potřebných akcí a prostě nám to dává něco navíc a dělá nás to lepší, že my. Povznáší nás to. Řekla bych, že ta duše trošku létá. Ano. Já jsem teď byla na hezký výstavě obrazu, můžu to jmenovat? No, určitě. No, byla jsem u zvonu a skála tam má vystavenu. Hele, boží. On je celý boží. To je dobrý chlapík. A on prostě muziku a tohle a všecko umí. Ale tam byly ilustrace do i dětských knížek a tohle. A já jsem si říkala, Peťo, zahoď ty štětce, tuhle fantazii nemá. Ale bylo to strašně krásné. Je to krásný. Tak to děkujeme za doporučení. Dojdeme se podívat. Takže my se s váma loučíme a těšíme se na vernisáži 7.7. v Galerii u Zlatýho kohouta, kde to všechno vypukne. Art in Prague 21. A já tam asi budu taky. No určitě, já tam budu taky. Tak se na vás těšíme. Pa, pa.